francouzsky? Jo. Fuj, ne, to ne. Takže tak připadá. Jo. To z toho kladílka si ho asi dá. Máte co na zapnutí? Jo, to je super. Jo, odpájeno. Radši. Ne, počkej, ale to ty nebo kde? Tak to odpočítaj. 3, 2, 1, můžeš. Ona hojí. Dobrý. Jo, ta se ještě ne. Jo, děj se ještě, hele, ještě máš jednoho. A oni jsou hnusný. Je to nevím, když se máš úplně aspoň tady tablet, který ti furt něco polikáš. Musíme zkoušet pořádně. Já budu ostříhat tohle, tady mám sledky. Proč? A ty ho furt zmenšuješ, jako tak bys to vůbec. No, Tak když fajn, to nemá. ale máš fajn. Tak Jdi na to, jdi na to. Jdi na to. Raz, 2, 3. To je kopnutka. Celá to je fakt dobrý. Ty jo, to je dobrý. To je ale fakt dobrý, ale to. A máme si další.